Čau, moje jméno je Radek, a.k.a. Gridásek, a je tu se mnou taky Radek. Jo, ahoj, tady je Radek Kouzelník a vítám vás u jeho videa, to je hrozný zvyk. A já vás vítám u mýho videa. A jak můžete vidět, tak hrajeme Hunger Games, což je boží věc, a sorry, že ti kradu video, půjde jsem za loď, já nechci loď, loď je smrtí, a sakra. Tak to jsi pobral, pojď za mnou. Jo. Pojď. Hele, já mám maso a loď. Já mám meč. A z toho nám mi tloč šlohli, takže je to super. Mám jenom maso. Jsi za mnou? Jsi za mnou? Čekaj, jdou za náma. To ti to je super, já nemám meč, nemám nic. Já ho umírám. Zachraň mě Gridásku. To zvládnu. Chytej, tady. Pojď. Zeslavím to. Sound, takhle. Dobré. Ha, tamhle někdo je. Ha, tady je ta truhla. Můžu zabít? Chain. Můžu zabít? Koho? Gridásku. Au, já už plavu. Pop, Gridásku. Já ho přitáhnu k nám, čekej. Tak dělej. Aha, snad ho přitáhnu. Jde to chytit? Ne, jdem za ní, pojď. Wow. Já už plavu, ale on nás nevidí, což je fajn. On nás vidí. Já ho z toho schodím. To je trošku méně fajn. Aha. No, takže vás vítáme u tohohle videa, které se snažíme natočit už asi od 7 možná. Jo, no hele, možná jo. Asi dřív bych řekl. No. Ne, to dílo. Teda dřív. No, jako tak to myslím. A jo, mě můžete znát taky z YouTube, já jsem kouzelník. A když jsem taky hrál. Podle jména bych to asi nepoznal, že jsi kouzelník. A jo, vlastně, já to zapínám. Let's jump! Tady tu mapu znám, ani nevím odkaď, ale znám ji. On si myslí, že nám uteče, on nám teda asi uteče. Ke mně pojď! Tak nic. A to ti nevyšlo, jak si chtěl, bych řekl. Ale chytil jsem ho, to bylo hodně. Chytil trošku jo, ale on už zdrhal. Kdybys viděl, jak to vypadá, když to hodím. To letí v obloukem. Já vím, on to nevypadá jen tak, on to vážně letí obloukem. Fakt? No. Ráda, že by to nějak updateovali. Nemám páru. Stůj a nezemřeš. Kecám. To jsem já, vole. Sorry, au. Na, máš hlad? Ani ne, ale hodí mi sem něco. Já tam vidím bednu, a tady nějaký chlap. Chlap? Tady někdo je. Snad neumřu. Jezv ti, vole. Mám jedno srdíčko. Jseš to ty nade mnou? Jo. Počkej, takže mám leggings, mám meč, mám fiše. Mám. Co? Čekaj. Máš, jo, já mám šípy. Kolik máš šípů? Máš nějaký šípy? Já nemám ani luk, what? A mám šípy, mám luk, mám golden chest plate. Golden chest plate. Tak já mám jídlo, já mám i ty. Au. Oakwood. Tady tu, já vím co, já vím co bude, jeden přes druhýho. Kde jsi? Vedle tebe. Já jsem stěl lekl, fujky. Dobrý, jdeme dál asi. Hey, počkej, koukni na mě. Počkej, já jsem se drbal v uchu, tak můžu, kde seš? Já jsem se drbal v uchu. Koukni na mě. Já tě vidím. To na tom skinu, to zelený, to je bratka? Jo, počkej, F5. To je černá. To je bratka. Ano, to je bratka, ale je černá. Černá. To jsem vybral. Jo, hele, ten, jak se tomu říká, tobogán. To je sklouzavka. Let's ride. Je tam nějaká bedna třeba schovaná? Není, okej. Okay. Není. Já vím, kde jsou bedny. Víš, že je hodně beden? Tak ti ukážu. Počkej. Hele, bedna. To je fejková, tam nic není. Kecáš, moje. Chainplay. God match. Můj bože, kde seš? Počkej na mě. Já do toho vropádu, abys mě to všechno vyžral. Ne, jenom potřebuju, abys si chvilku hlídal. Já si chci nastavit hlasitost, víš? Aha. Právě se je můj blesk. No tak tebe taky, to oznamuje, kde seš, víš? Já vím. Jo, jistě, ty toho víš hodně. Já jsem trošku méně blbý, než vypadám. Tak, počkej, chceš něco? Počkej, máš chestplate? Nemám chestplate. Mám tady kožený. Jo, ten se hodí, ale počkej. Já vidím bednu. No, běž pro bednu, já se jdu pro hodně beden tady nahoře. Jablíčka, na bedně. A, první bedna. Co v ní je? Nic. Jsi dva ryba, je fajn. Tady bude bedna, je tam bedna, ryba, nic, tamhle je bedna, tady je tolik beden, nic v nich není.
tam asi někdo byl. Ne, jako jich, je tam něco, ale nepotřebný věci. Tady už někdo byl? To je blbost. No, tak dávalo by to smysl. Tak jo, je to blbost, tak to mi. Tady nikdo nebyl před náma. Kolik je ještě hráčů? List? Aha, tak to asi nepůjde. Jo, 6 naživu. Neboj, já tě zabiju. Počkej, kde seš? Tady! Ryba, čepka, Otoď se, Chytej! Umíš chytat šípy? Ty počkej. Ne, počkej, kde jsi? Kudu tam? Pojď za mnou. Ne, pojď ti nahoru, tady je sklozavka. Na mém kudma, že tady. Tak jo. Utok! Ježiš, já jsem se sek. Takže, svůj. Nahoru. Ty se na mě stůj. Takže jo, potřebuješ tohle. Kde jsi? Vedle tohle. Potřebuješ tohle a potřebuješ tohle. Tak. Dám ti tohle. Tohle. Já mám se nepotřebu, tohle. Tam na někdo, já mám taky plno jídla. Podle mě bude někdo tamhle, divi. Protože tam byl blesk teďko. Kde jsi? No, tady jsi. Vidíš ten blesk? Jo. Jdem. Pojď. Ježiš! Oh! Bylo pěkně blbý. Já jsem teda chtěl nastavit, aby ty... jsem chtěl nastavit, aby ty blesky tak nebouchaly. Tak nic. Tady by byl blesk vedle mě. To víš o tom něco? Jsem tě schodil, viď. Čau. A tady je čestka. Tam někdo bude bacha. Tam fakt, tady jsou ty blesky hrozně blízko. Já vidím to, vidím. Nik. Jo. Já taky. Kádej mi, to seš ty nebo nejseš. Ne. Jo, to seš ty. Jsem za tebou. Já teda nějakýho cápka, který ho zabiju. A všechno je moje. Pěkný. Ale to nebyl jediný ten, to nebyl jediné. Já chci věci. On je na střeše někdo. Čekej, já si tady vezmu věci. Hej! Dej mi je! No, tě ustřelím. Dobře, počkej, na. Tohle. A... to si vezmu já. Tak, ne, počkej. To mě dej, to mě dej. Ten čeň mě dej. A... kamo, on je nahoře. On se shiftuje. Hej, já se ti hodil tu. Golden. Na. Jaj. Tak, mám to. Kde je? Jo, je tam, pojď. Kurma. Tady. Jo, vydrž. Tam není. Počkej, kde je? Já nevidím tebe momentálně, tady jsi. Co je to? Jo, jsem z celého, ty vole. To už plně jinak najednou. Au. Fuj. To mi nedělej. Se doseká. Bum, sek, bum. Hej, vidíš tam něco dole? Koukni se. Chytej. Jaj. Počkej, hele, tam je bedna. Pojď za mnou. Tam je bedna. Následuj provázeč. Mě ani si neho nezbývá tak trošku. Tak jo, sakra. Dva bloky nevyskočím, jsem to bych mohl vidět. Au, tak. To bude bolet, to bolí, to bolelo. Čekaj, já se kouknu. Jsme jenom tři. Nemyslím na to. Nech toho, ty vole. Kamo, ty si mě naštveš, a ty mě naštveš. Tak... Hej. To vypadá dost homosexuálně. Držíme si klády. Před náma. Kde? Někde jsem viděl blesk, ale musím to bylo... Tamhle vzadu. Co? Tamhle vzadu. Jsem já. Nech toho. Víš, že tě můžu schodit? Víš, že tě můžu zabít vlastní rukou, nech toho. Já mám... Hej. Pojď. Nech toho, já chci tu bednuce nahoře. Kterou? Tady je jedna, speaking about it, prázdná, super. Au, ty blč. Tady mám... Dívej se, já jsem rebel, vidíš to? Já jsem prostě rebel. Jo. Hej, až nebude... Hej, počkej, ty jsi se ztratil.
nedej mi líp. Kde se jdeš? Já si ulovím nějakou rybu. Hey, don't hurt me please, just chilling in and... Aj, hej, hej, I'm catching some fishes. Ah, utekla mi. Deathmatch začíná. Oh. To nás portne nás to na začátek, tak se nes. Jsem najezený. Já už automaticky mířím po všem, co se hejve. Tady je. Let's kill this bitch. Kde je? Kde je? Jestli nejmeš mě. To seš ty. To je on. Jo. Co má? Hej, nech toho. Tak. Počkej, ještě chvilku. Dej mi čas. Ne. Nech mě. Na co čas? Já mám plné všechno. No, čekej, já si vezmu tady věci. Samé kožené věci, oh bože. Aha, dobře. Ty. Mě tak láká tě zabít. Nech to. Jsou tam nějaký jiný boty? Nejsou. Nyní jsme poslední, co naživu. No jsme? Chytej. Á, ty parhante. Jo. Ono to nelítá. A, už jo. Hej, kdo to chce střílet? A jo, ještě kousek. Ne. Já vyhrál? Jo. Parhám to jeden. Šmejdešmej. Mám v sobě nějaký šípy? Já ne. Nemáš. Bochu, to už taky ne. Já vidím. Už ne, ale škoda. Ono mám v uchu, aspoň tady. Tak jo, tak co to, co... Končíme? Asi jo, hele. Teda aspoň tohle video. No tohle jo. Hej, pojď sem, tady je míň lidí. A přitom super. To je to samý. No super, tak jo, tak to ukončí. Tak jo, končím tohle video. O, to bylo tak emočně projeven, procítěno. Ty vole, jsem se hlákl. Se nedervuj. Tak jo, já se teda zloučím. Já jsem si někam lognul, to jsem nechtěl, počkat. Lomeno serverhub. Serverhub. Ukonči video, nemůžu ukončit vlastně video, pane bože, ukonči vlastně video. To čekám na tebe. No to si počkáš. Vlastně ne, už tady jsem. Tak jo. Tamhle seš, tamhle, pojď. Tak, tady jsi. Tady jsem. Stále mě fascinuje ta tvoje bratka. Zvedni hlavu. Jo. Chceš mi dělat? Tě potřebuji. Tohle vypadá blbě. Jak mám úplně zalamenou hlavu. Co boj. Udělej to znova. To je úplně hustý. Dej úplně takhle nahoru. Koukni se na to. Dobré, bože, už to ukončí. Jak kdybys byl zlomený. Dobré, prostřihnu toto video. Tak jo, dámy a pánové, já se teda s váma loučím. Snad si uvidíme u nějakého dalšího Grinalaskova videa, protože můj herní kanál už zanikl z důvodu, že můj komp nevydrží zapnutý ani 3 minuty. To jako je srandy. No, takže jo, to je ode mě všechno, mějte se krásně. Tak jo. A Grinalasku. Jo, to ještě na mě, já vím. Tak já se s vámi tak loučím, zatím se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau. Badum.